Další z částí Mladé Boleslavy se v těchto dnech dočkává revitalizace. Práce ve vnitrobloku Purkyňova pokračují podle harmonogramu a bez problémů. Tak tady v Purkyňovce je to za mnou i vidět, pokračujeme tak, jak jsme si naplánovali. Ta celková rekonstrukce nebo revitalizace tohoto vnitrobloku na parkování by měla skončit 17. září, což je ten datum, který jsme opravdu měli stanovený na začátku. Cílem je vybudování více než 30 parkovacích míst, chodníků, veřejného osvětlení a obslužné komunikace. Bylo samozřejmě potřeba zvýšit kapacitu parkování tady pro bydlící. My jsme se snažili co nejmenším zásahem do stávající zeleně vytvořit co nejvíce parkovacích míst, tak aby prostě se ulevilo tím místním. Právě místní obyvatelé by úpravy měli ocenit. S parkováním by problémy mít už neměli. Ta oblast se pro místní víceméně uzavře. Oni dostali rezidentské parkovací karty, které už v současné době představitelé jednotlivých SVJček distribuují pro místní bydlící obyvatele. Myslím si, že to bude přínosem a že se jim uleví velmi. Roman Klesa, 1. Boleslavská.